Hej, Pole, co říkáš na malou odměnu? Tohle je velmi dobré pro tebe i pro tvé zuby. Dreambone, chutné žvíkací uzly plněné zeleninou a kuřecím masem. Delikátní nová alternativa hovězí kůže. Dreambone obsahují pouze 0,3% tuků. Jsou bezlepkové a lehce stravitelné. Navíc jsou k dostání v mnoha různých velikostech a příchutích. Vitacraft. S láskou.